Krásné odpoledne, vítejte u dalšího Smithyho Online Coffee. Dnes si budeme povídat o implementaci CQRS systému a event sourcingu. Mými odbornými hosty jsou Richard Bouška a Jaroslav Schnaubert z Assist Software. Jelikož je to téma, o kterém já toho moc nevím, tak nebudu vás dál zdržovat a brzo předám slovo těm odborníkům, jenom info k otázkám. Klidně pište otázky do chatu už během toho, pokud to bude dávat smysl, Richard s Jardou odpovědějí hned, případně se k diskuzi vrátí na konci svojí prezentace. Děkuju, přeju vám příjemný poslech a pánové, je to vaše. Tak jo, dobrý den, vítám vás. Asi to nebudeme úplně dlouho protahovat, já jsem Richard Bouška, jsem CTO naší firmy a je tady se mnou Jarda Schnaubert, lead developer v jedné z našich aplikací, na které právě technologie CQRS nebo patterny CQRS a event sourcing, stejně tak jako Axon server a framework používáme. Takže možná začneme hned z kraje. Budeme to být o třech základních technologiích nebo oblastech, a sice o CQRS, event sourcingu a domain driven designu. Já těch slidů mám poměrně dost, takže budu brát lehce hopem. Nejdřív, o čem se to vlastně bavíme? CQRS, Command Query Responsibility Segregation, ten základní princip, který, o kterém se tady bavíme, je, já vím, je to překlad, ale chceme oddělit kód, který je odpovědný za modifikaci, od kódu, který je zodpovědný za čtení dat. A to nejen na úrovni kódu, ale i na úrovni těch dat samotných. Tak druhá technologie, pokud bude všechno fungovat, je event sourcing. A event sourcing znamená, že události jsou autoritativním zdrojem stavu aplikace. To znamená, že aplikační stav, ať už dané servisy nebo mikroservisy, se neukládá ve formě toho aktuálního stavu, nějaké relační databázy nebo dokumentové databázy, ale ukládá se jako sekvence změn, sekvence událostí, které v tom systému nastaly. A poslední buzzword, který zmíním, je domain driven design. Tyto tři pojmy technologie se velmi často spojí dohromady. A domain driven design, já tady budu zmiňovat opravdu jenom asi zlehka, protože on tomu dává takový celkový rámec. A umožňuje nebo nutí vývojáře, aby systém designovali takovým způsobem, aby odpovídal té obchodní doméně, pro který je navržen. Takže pojďme dál. Pojďme se nejdřív podívat na to, jak vypadají standardní tradiční architektury. Jako ne, protože by to bylo až tak úplně užitečný, ale protože se vůči ním nějakým způsobem vymezujeme. Takže taková základní architektura, kterou typicky máme v současné době k dispozici, CRUD architektura, spravujeme data pomocí standardních operací pro vytváření, aktualizaci, čtení a mazání, používáme restovská API, vše tak nějak synchronní a snažíme se dodržovat takové ty základní principy. Jeden z nich typicky to don't repeat yourself. Ten zmiňuje tady právě proto, že vlastně všechny tyto principy jsou v těch CQRS a event sourcing architekturách porušené. Takže co vlastně všechno děláme jinak? Tak ta standardní architektura, standardní mikroservise nebo standardní monolit vypadá tak, že modifikujeme data pomocí těchto čtyř operací, tak jak to děláme třeba přes SQL nebo přes nějaké mongovské API. Máme jeden datový model, nad kterým se odehrávají všechny stavové operace a zde v tomto datovém modelu máme všechna doménová data. A máme jednu persistenční vrstvu, to znamená, máme jeden kód,
kterým ta data modifikujeme i ta data čteme. To je zdánlivě nebo pro mnoho případů velice příjemné, protože se nám nemůže stát, že se nám tyto dvě cesty nějakým způsobem rozejdou, jo? Že něco zapomeneme zmodifikovat a pak to čteme, nebo při změně zadání, při změně kódu přidáme někde nějaký atribut, ale buď to nemodifikujeme, nebo ho nečteme. Takže samozřejmě toto má poměrně zásadní výhody a relativně dobře se tahle architektura prodává vývojářům. Druhá velice populární technologie, kterou typicky používáme, je REST. Asi všichni používáte REST. Já si asi nedovedu představit, že by dneska někdo v enterprise programování nepoužíval RESTovské služby. Ale oni mají některé vlastnosti. Co tam bolí poměrně hodně, je to, že jsou temporally coupled. To znamená, že typicky temporally coupled, to znamená, že když klient dostane data k dispozici pouze, pokud server funguje. Pokud ta serverová strana není k dispozici, klient ji zavolá, tak to skončí v lepším případě s nějakým errorem 500. A my jako vývojáři to typicky řešíme pomocí nějakých circuit breakerů nebo něco takového. Ale každopádně vím, že když jedna strana nefunguje, nefunguje zbytek a současně takové architektury jsou typicky relativně křehké, protože v okamžiku, když vám něco z těch mikroservisů nefunguje, jakákoliv z těch mikroservisů, tak pokud jste dobře nenadizajnovali ty své circuit breakery, tak prostě máte smůlu a systém je nedostupný. Typicky další zástupce, který technologie, která se používá, je API Gateway, může to být APG, může to být cokoliv jiného. Právě zde implementujete circuit breakery, zde implementujete nějaký ATA composition pattern a implementujete nějaké protokol adaptery. Někdo tomu říká backend for frontend, BFF, vytváří specifický protokol adapter pro, řekněme, SPAčko, pro webovou aplikaci, pro mobilní aplikaci nebo pro nějaké další restové endpointy, messagingové endpointy, cokoliv. Takže tohle je typická architektura, která je velmi často synchronní a pokud ji chceme zařídit asynchronně, pokud ji chceme zařídit spolehlivě, nezbývá nám budovat něco okolo toho, právě ty circuit breakery. A už jsem o tom tady mluvil. Vše je tak nějak synchronní. Super, máme transakce. Máme takový ten klasický ACID, atomické, konzistentní, izolované a trvalé, durable. Ty transakce máme také k dispozici. A když máme dost času, tak se můžeme bavit těma deadlockama, který se tam právě pomocí těch transakcí, když je nezvládneme úplně dobře designovat, vyrábíme. Jdeme dál a snažíme se opravdu dodržet to don't repeat yourself, a to typicky na dvou úrovních. Na úrovni kódu, zde máme ten už profláknutý data access object layer, jakousi část našeho řešení, která izoluje tu persistenční vrstvu, nějakou relační databázi, Mongo nebo něco takového, od zbytku aplikace a snaží se nám prezentovat ty obchodní data tak, aby ten zbytek aplikace rozumně používal. Stejně tak se snažíme normalizovat na úrovni té databáze. Typicky se pouštíme do nějakých denormalizací v okamžiku, kdy prostě potřebujeme performance, kdy už jako pomocí standardního relačního modelu nejsme schopni dosáhnout dostatečného výkonu. Tak uděláme nějaká materializovaná view, nebo to tady nějak rozkopírujeme. Víceméně uděláme cokoliv pro to, aby jsme zjednodušili to čtení. Čili opustíme ten don't repeat yourself, opustíme normální formy.
teď pár motivačních případů. Já jsem se jako procházel náš firmní Slack a koukal jsem, co se tam odehrává a co by vlastně CQRS vyřešilo. Takže zaznamenal jsem tam poznámku typu, prosím tě, podívej se mi na QAčko, objednávka je zamítnutá a zákazník jako by docela rád věděl, proč se to stalo. Prosím tě, můžeš projít logy, zkontroluj to, co se dělo, nevím. Druhá typická otázka je, jo, takže schéma už je takhle navržený, a schéma databáze a přes JPAčko se na ty data dostat přes nějaký overfetching nebo greedy reading dat, tak, aby to bylo efektivní, tak by to bylo rychlé, poměrně problém. No, nebo třetí problém, už máme vystavený API přes REST a teď jsme si to databázi namigrovali na Elastic a koukám, že tohle ten pageovaný query to v tom Elastiku už neudělám. Takže tohle to se, já nevím, jestli se vám to stalo, nám se to stalo. Pojďme dál. Takže co nám vlastně to CQRS a event sourcing dokáže přinést? Výkon, observabilitu, zlepší strukturu kódu, zlepší spolehlivost, zvýší flexibilitu. Pojďme se podívat na to, kdy. Já dokážu implementovat různé pohledy na stejná data. Dokážu mít denormalizovanou tabulku, denormalizovanou databázi, dokážu mít materializované view, dokážu řešit problémy, kdy jsem končil právě nějakými databázy, třeba v relační databázi, nějakými stromy a velice komplikovaně se mi načítal pomocí JPA entit. Dokážu zařídit, že budu moct implementovat situace, kdy budu chtít mít konzistentní data v různých databázích. Čili představte si situaci, že potřebujete využít Elastic, protože chcete implementovat nějaký full-text search, ale chcete mít taky data v relační databázi, protože třeba, protože si tam chcete dělat nějaké ad hoc query, no a chcete ta samá data pro tu samou servisu, pro tu samou aplikaci mít k dispozici v Mongo nebo v DynamoDB, protože potřebujete určitý access path k těm datům vyřešit hodně rychle. A pokud si představíte, jak by se tohle implementovali s nějakou tradiční architekturou, která by nebyla postavená na event sourcingu, tak no, nevím, jak bych to dělal. Nevím, jak bych zařídil, aby se ten systém, když ho budu vyvíjet po nějakou dobu, abych nikdy neudělal chybu. Abych vždycky zařídil konzistentní pohled na ta data, abych vždycky zařídil, že všechny access path, všechny zapisovací cesty budou vždy a důsledně pokryté. No a dovedu si představit, že pokud budete postavený před otázku na zásadní změnu databázové struktury na systému, který má být provozován 24/7, nebo nedej bože, že se někdo rozhodne, že to máte za běhu migrovat z Postgresu na Oracle nebo z Oracle na DB2 nebo z DB2 na Mongo, z DB2 na Mongo, tak asi no, asi by to bylo dost náročné. Rozhodně byste neřekli, jo, dobrý, to zvládám, to ten náš systém umí, vím jak na to, máme to hotový, máme to připravený, no, hele, já udám jenom replay na naše view, neboj, to zvládám. Jo, to by se asi nestalo. Takže náš systém to může. Další aspekt, který nám přinese v tuhle chvíli event sourcing je, už jsem tady změnil otázku, proč je systém v daném stavu, kdo, kdy a jak ho do daného stavu dostal. Typicky to skončí tak, že otevřete Elastic a budete v Kibaně hledat, respektive v Elastaku, budete prohledávat logy, pokud jste s tím už dopředu nepočítali. Jo, a pokud jste s tím auditingem dopředu počítali, OK, máte to tam naprogramované a některé ty eventy si ukládáte do databáze a pak je tam budete hledat. Ale ne vždy se to stane. Ne vždy jste dopředu počítali s
tou ilití z toho, že to je až takhle observable. No a druhý problém je, že přijde nějaký GDPR nebo se data překlasifikují a vy budete muset nejen, nebo jste banka, a vy budete muset nejen dokázat nebo zjistit, proč se to tak stalo, ale zjistit to i nepopiratelně v tom právním smyslu, to znamená kryptograficky safe, že skutečně ten člověk v ten okamžik ta data modifikoval. Zase, můžete s tím přijít, když zákazník s tím přijde včas, tak to na ten stávající systém nějak našroubujete, nebo asi tak tušíte, že to je feature, kterou do toho musíte doimplementovat, tak ji jako pojmete jako feature. Pokud budete mít ten systém postavený na event sourcingu, tak tuto vlastnost dostanete zadarmo. Omlouvám, já jsem na začátku asi neřekl, že pokud bude něco nejasný, pokud bude něco divný, pokud se budete chtít na něco zeptat, neváhejte mi do toho skočit a po případě neváhejte napsat otázku nebo poznámku do chatu. Vrátíme se k tomu, nebo na to budeme reagovat, by to já nebo Jarda, hned. A další aspekt, který bych chtěl zmínit, a já ho považuji za hodně důležitý pro programátory a pro architekty. A sice to, že CQRS nám definuje nějakou zásadní strukturu kódu. A sice tu, že všechno je buď to command, nebo query, nebo event. To API, které takhle vzniká, je mnohem čitelnější a stabilnější, než, já se nechci navážet zase do toho restu, ono je to hrozně snadný terč, ale než to, když mám vystavený nějaký restovský endpoint a všechno je buď to get, nebo put, nebo post, nebo delete, nebo patch nad nějakou kolekcí dat. To jako není úplně intuitivní způsob, jak my jako lidé spolu komunikujeme. Já neříkám, že jako lidé spolu komunikujeme, takže si dáváme příkazy a že se dotazujeme a že se notifikujeme o nějakých událostech, ale už mi to přijde, že to je tak jako trošku blíž tomu našemu uvažování. Tak možná k těmto třem objektům máme command a tím říkáme, hej, prosím, něco pro mě udělej. Část toho synchronně, část toho asynchronně. Asi se dostaneme, nebo určitě se dostaneme k tomu, kde, co a jak synchronně a asynchronně. Pokud bychom se bavili skutečně o tom CQRS, tak ten pattern to jako neřeší. Pokud se budeme bavit o tom, že CQRS implementujeme pomocí Axonu, Axon serveru, Axon frameworku, tak tam máme dobrou demarkační linii mezi tím, co je asynchronní a co je synchronní. Dostaneme se k tomu. Druhý objekt je query, dotaz, něco mi řekni, nebo pověz mi, co se stalo, odpověz mi na stav. A zase opět, pokud budeme v Axon frameworku, tak je tam ten, myslím, že to je průběhový čas, je to tak, povídej mi, co se děje. To znamená, že já v pomocí té query se nemusím ptát jen na aktuální stav, ale můžu říct, dej mi prosím aktuální stav a všechny změny, které se potom budou dít, tak o těch mě také posílí notifikaci. A třetí objekt, který je možná nejdůležitější, ale někde se začít musel, je událost. Něco se stalo a není cesty zpět. A v CQRS systémech a v event sourceových systémech skutečně není cesty zpět. Událost se nemění, nemaže, nemodifikuje. Představte si jako fakturu. Fakturu, když vystavíte, tak jako v nejlepším případě uděláte dobropis. No, jako kompenzační transakci, ale neuděláte to, že byste tu fakturu zmuchlali, zahodili. Optimálně. Jo, stejně tak jako git, když uděláte git commit, tak už to, jako když už je to remote, tak už napušovaný jde, tak už s tím taky nic neuděláte. Takže event reprezentuje objekt těchto vlastností a vy s tím jako programátoři musíte počítat. Jdeme dál. Další z bodů je, další z aspektů, které vám to přináší, je spolehlivost. Všechny změny zaznamenáváme jako události a pokud se potřebujeme někde vrátit k něčemu, tak my si ty události můžeme vzít. Tady mluvím hlavně o tom, že
když jste třeba na devu nebo na kváčku, na kváčkovém prostředí, tak si můžete vzít z nějakého jiného prostředí seznam všech těch eventů up to certain time, do nějaké chvíle, a můžete si ten systém zreprodukovat právě v tom okamžiku toho stavu, ke kterému se chcete vrátit, to nějaký back in time, což vám umožní ty systémy hodně dobře testovat, jo, testovitelné, spolehlivé. A druhá věc je, že děláme cestu k nějakým self-healing systémům. Pokud někde máte nějaký mis, když se něco někde nespracuje, tak když budete mít štěstí, ta následující událost ten stav nějakým způsobem zahojí. Stejně tak ty systémy jsou časově odpojené a jsou eventuálně konzistentní. Eventuálně konzistentní, to je takový buzzword. Já bych docela rád jako vysvětlil, že eventually consistent neznamená inconsistent. A to eventually consistent znamená, že to skutečně jednou bude konzistentní. Možná za chvíli, až ten replay proběhne, ale vždy bude. Což zase u těch systémů, které jsou časově odpojené, vám umožňuje, OK, nějaký endpoint nějakou chvíli neběžel, přehraje se to později. Takže ta konzistence tam není tak, že se to celý zadrhne, transakce je otevřená, všechno stojí, ale je to tak, že život jde dál, až událost nastane, zpracuje se. Poslední z těch aspektů, co nám to přináší, z těch IDT, které si pomocí CQRS dostáváme, je flexibilita. Já už se jako malinko opakuju, ale u těchto systémů udržujeme nejen stav, ale jak jsme se do tohoto stavu dostali. Což nám umožňuje měnit strukturu těch projekcí, tak toho view modelu, a současně také můžeme přidat novou projekci. To znamená, když jsem tam tak jako před 10 minutami laškoval o tom, že jako celkem s úsměvem odpovím zákazníkovi, že jako migrace z DB2 na Mongo je pohoda a že to dokážeme s 24/7 běžícím systémem a že si toho vlastně ani nevšimne, tak to je vlastně ta cesta, kterou se k tomu můžu propracovat. Já jako nevím, jestli Jarda bude mít čas ukázat až všechno tohle, takovéhle, ale minimálně nějaký replay možná asi, ne? Rád bych. Jo, tak já to trošku akceleruju. A další otázka té flexibility je, že já nevím, jestli se vám to stalo, ale my maintainujeme aplikace, které jsou 20 let staré, možná díl, kromě toho, že maintainujeme nebo že vytváříme nové, a mnohdy ty autoři ani nečekali, že ty aplikace přežijou takhle dlouho. A pokud by ty systémy byly event sourceové, tak my budeme mít k dispozici historii všech těch událostí. A ona, ta historie, když si ji procházíte, tak vám to umožní daleko lépe pochopit, co ten systém je vlastně zač a co se tam odehrává a jak se to tam odehrává. A potom ty dohady mezi tím vývojovým týmem a tím biznesem jsou podstatně snažší, protože to přinutí ten vývojový tým ten biznes chápat mnohem lépe. Takže i jakoby snažší a hlubší pochopení vývojového týmu existujících systémů. Tak jo, co je třeba vzít v potaz, pár nevyžádaných rad o životě v CQRS. Tak první věc. A to je to DDD, nebo jeden z aspektů DDD. Vývojový tým musí chápat ten biznis. Asi už to dneska v agilních týmech je vlastně docela jako běžná věc, ale ještě do nedávna fungovalo to, že vývojář řekl, hele, mě vlastně vůbec nezajímá, co ta aplikace dělá a proč to dělá a co zatím je za biznis. Já umím skvěle Java a výborně Oracle a WebSphere a JBoss, já vím. A umím návrhový vzory a dej mi zadání, já to naprogramuju. To u toho CQRS systému nejde úplně dobře udělat. Proč? Protože vy potřebujete používat ten event sourcing a na to, aby jste mohli eventuálně používat ten event sourcing, tak vy musíte rozumět těm business eventům, které tam nastávají. Takže vy skutečně si musíte rozumět, jestli máte nastavenou správnou kulturu v tom týmu. Jestli se to od těch vývojářů očekává. Jestli to ti vývojáři očekávají a jestli
o to mají zájem. Druhý nebo další aspekt je, že když budete integrovat nováčky, tak to bude náročnější. Potřebujete, aby i když ten člověk umí třeba skvěle Java, tak nebo Spring a Java, tak zcela jistě nebude znát vaši doménu. Takže vy musíte předpokládat, že je mu to třeba vysvětlit. A musí na to mít ten čas. Samozřejmě souvisí s tím, že když budete mít vysokou fluktuaci, tak vám to bude ten život komplikovat mnohem víc v těchto systémech, než když to budete dělat klasicky nějakým klasickým CRUD systémem. Další bod je, že musíte modelovat ty eventy tak, aby dávaly business význam. Tohle to není, možná někdo z vás zná change data capture, návrhový vzor, což je něco jako event sourcing o úroveň níž. Vy zachytáváte změny a replikujete systém, u nějakých master follower systémů se to používá, ale vás vlastně nezajímá, co ta změna biznisově znamená. Vás jenom zajímá, že ta změna nastala, ji odchytíte a řeknete, že v tabulce A se změnilo tenhle ten atribut této hodnoty na tamtu hodnotu. Ale to v event sourcingu, to je špatný model. V event sourcingu musíte mít eventy, které mají business význam a jsou jistým způsobem atomické, ale biznisově atomické. To neznamená vždycky úplně ty nejmenší, ale znamená, že jako celek tvoří nějakou biznisovou operaci. No, jako nemusí to být vždycky snadné. A tady jsem teda jako krátkou poznámku. Event a message. To je jako oblíbené téma, jak je mezi tím rozdíl, jak není to totéž. Já mám systém, který je postavený na messagech, tak já mám vlastně event sourceový systém. Spíš ne, je to, nebo téměř jistě ne. Spousta systému používá messaging, spousta systému používá Kafku, spousta systému používá nějaký MQ, Rabbit, já vím co, PubSub, Kinesis, ale to neznamená, že to je event sourceový systém. Event je ta biznisová událost. Message je technický prostředek, který k tomu používám. A venkoncem dokážu naprogramovat event sourceový systém, takže si budu přeposílat někde file a řekněme co řádek nebo co nějaký JSON record, to event. Neznamená, že to musí být backovaný messagingovým systémem. Jo, něco víc. Takže já bych teďka docela rád opustil už CQRS a event sourcing a řekl bych něco o tom, jak ten event sourcing dělat v Javě. My jsme docela hledali, našli. Našli jsme knihovnu Axon Framework, a zjistili jsme, že ta firma, která se podílí na vývoji Axon Frameworku, také k němu přibaluje nebo dává k dispozici Axon Server. Takže já budu už tak předpokládat, že jste se rozhodli pro toto řešení. Já tam potom kousek dál vysvětlím, proč my jsme se pro tohle řešení rozhodli, ale teď bych se rád zmínil o tom, jaké vlastnosti vám toto řešení přináší. Takže první věc, kterou asi od mikroservisů potřebujete, je to, čemu se říká location transparency a service discovery. To znamená, já někde dám nějakou službu a ty ostatní služby, které ji používají, musí vědět, kde ta služba je, aby tu službu mohli využívat. Což je docela bolest, protože vy právě musíte mít někde ten service discovery implementovaný. Pokud budete používat Axon Framework a Axon Server, nemusíte. Všechno za vás zařizuje ten framework. On funguje tak, že úplně takzvaný hollywoodský princip, don't call us, we call you. To znamená, služba se připojí k serveru, server řekne, jaké služby poskytuje. A v okamžiku, kdy nějaký jiný klient tuto službu chce využít, zavolá server a server už sám rozhodne, kam bude tahleta služba routovaná. Takže aplikace ví, kde je Axon server,
kde jsou servery. Jo? Pokud se rozhodnete pro Enterprise edici Axon serveru, máte možnost vytvářet klastry. Pokud se spokojíte s single node serverem, což vám pro normální aplikaci bohatě stačí, tak nemáte clustering option. Máte vlastně jeden endpoint, na který se napojíte a server už to za vás všechno zařídí. Na druhou stranu, Axon server ví, kde jsou všechny handlery a ví, odkud pochází všichni klienti. To znamená, klient zavolá nějaký command nebo nějakou query, popřípadě je mu doručen nějaký event. A pro vás, jako pro programátory, je to naprosto transparentní. Ta komunikace probíhá přes gRPC protokol. Nevím, jestli ho znáte. Je to protokol vyvinutý Googlem na postavení na protobufs nad HTTP 2. Binární, dobře definovaný, zpětně dopředně kompatibilní. Používá ho Google, tak řekněme, že budu argumentovat autoritou, vidí, co dělají. Jak jsem mluvil o té location transparency, tak teď použiju takový protimluv. Máme taky location awareness. To znamená, že jak servery, tak služby mohou být otagované nějakými location tagy. To znamená, že pokud budu mít, teď už se bavím o Enterprise Axon server, Enterprise Axon řešení, pokud budu mít tři Axon servery propojený do jednoho klastru přes přes tři availability zóny, přes tři regiony, tak pokud budou mít stejné tagy nebo odpovídající tagy i na té aplikační straně, tak Axon server bude preferovat routování, ta aplikace sama o sobě díky Axon frameworku bude preferovat routování těch zpráv mezi klienty a servery tak, aby jsme routovali co nejblíž, no, aby ta komunikace byla vlastně nejkratší, nejrychlejší, nejlevnější. Další výhoda je, že my máme to asynchronní, že máme asynchronní zpracování. Axon server nám poskytuje tři sběrnice, komandovou, eventovou a dotazovací query bus. V rychlosti. Command bus funguje tak, že klient zavolá command je routován právě na jeden command handler, server vybere ten správný handler, vybere právě jeden handler a vybere ten handler, který už byl ideálně použitý. To znamená, že není třeba, aby se znova načítala data, jsou už v paměti. Takže tady se používá consistent hashing algorithm a vy, pokud ta aplikace nějakým způsobem splňuje takovou tu, že se data klastrují, že typicky některý z klientů, některá z dat jsou více využívaná než jiná přes nějakou standardní distribuci, tak tenhle ten consistent hashing algoritmus vybírá ty servery velice efektivně. Druhá sběrnice, která je poskytnutá tím Axon serverem, je event bus a tam je ta komunikace one to all. To znamená, že každý event handler, který se zajímá o daný event, tak jemu je ten event doručen. A další poslední query bus, tam je to one to many. Ta komunikace server, pokud použijete Enterprise edici, dělá nějaký load balancing, ale stejně tak, když budete mít víc query handlerů, můžete zvolit, protože to je cílený, to znamená, že bude vyvolán právě jeden s tou optionou toho load balancingu, nebo můžete mít scatter getter, to znamená, že se zavolají všechny, vy potom dostanete kolekci všech těch odpovědí. Tohle je krásná věc. Pokud chcete třeba migrovat nějakého legacy systému, tak vy můžete to tady napsat nad tou legacy databází a potom nad tou svou novou databází pomocí scatter getter se dozvíte, jestli máte ty dva systémy konzistentní a můžete vytriggerovat nějakou synchronizaci. Jo, když byste třeba se rozhodli migrovat na nad Axonem postavené řešení. Pojďme dál. Druhou službu, kterou vám Axon server
poskytuje, kromě těch třech sběrnic, je Event Store, databáze všech eventů, databáze všech událostí. A je to hodně zvláštní databáze. Autoři věděli, že můžou ty trade-offs, který vždycky máte, když vytváříte nějaký software, tak je můžou posunout nějakam jinam. To znamená, že jsou jinde než u těch general purpose databází. Mohou jen přidávat záznamy, vyhledávám vždy od nejnovějšího do nejstaršího a data jsou segmentovaná a zaplněné segmenty jsou neměnné. Znamená, že na tohle to je teda případ pro nějaký beefy hardware, jo, pro už poměrně výkonný server, ale ten Axon server je schopný přehrát 6000 eventů za sekundu v okamžiku, kdy ta event databáze má 100 miliard eventů. To, když pokusíte se udělat přes Mongo nebo přes Postgres, tak ten Postgres asi spíš zkosíte a to Mongo, to, pokud to bude cluster, nějak dá. Ale rozhodně ne při 6000 eventech. No, budete rádi, že to bude třeba 1000. Takže ta databáze, která je uvnitř toho Axon serveru, je navržená tak, aby právě pro event sourcing fungovala nesmírně efektivně. Richarde, já se omlouvám, že vám do toho skáču, jenom vás chci upozornit na čas. Pokud Jarda bude sdílet nějaké praktické věci, tak by bylo dobré mu to za chvilku předat. Díky. Vím o tom, počítám s tím, že mám 3 minuty času. A jsem z toho nešťastný, ale vemu to hodně rychle. Takže potřebuji Axon server? Ne. Ale spíš ano. Já bych to nedělal. Samozřejmě, pokud už máte hotový RabbitMQ, Kafku, MySQL, Postgres, Mongo a tak dále, Netflix, Discovery a váš DevOps tým to umí, klidně. Postavte si to nad tím, Axon Framework to umí, ale znamená to, že všechno tohle si musíte obsouvat sami. Licence už jsem se dotknul. Máme Community Edition a Enterprise Edition. Community Edition je to free, můžete to používat i pro komerční použití single node. Potřebuje Axon Framework? Ano. Hledali jsme dlouho ekvivalentní framework pro Javu a ještě před půl rokem, a od té doby jsem to nekontroloval, nehledal, jsme nenašli nic, co by se tomu byť jen blížilo. Pokud teda chci zachovat kompatibilitu se Springem, pokud chci programovat v Javě a v Kotlinu, není jiná možnost. Jako, můžete si to naprogramovat sami, ale fungující CQRS a Event Sourcing Framework de facto neexistuje. Pojmy Aggregate, Command, Event, Query a Projection. Vemu to hodně rychle. Command, Query a Event vysvětloval jsem. Projection, dotkli jsme se. Projection je ten view model. A agregát, to je ten write model. Řeknu jenom pár slov o agregátu. A pak už jsme vlastně hotoví. Takže agregát je centrální pojem modifikační strany aplikace. Agregát má jeden root. Můžete si ho představit jako dokument v Mongo třeba. To znamená, jsou to nějaká data, která jsou jednoznačně identifikovaná. Jsou identifikovaná pomocí jednoho klíče, který je typu string. A konkrétnímu agregátu posíláme command. Pro objektové vývojáře je to něco jako agregát je něco jako instance třídy a komandy jsou metody, které vystavuje. Nebo pokud znáte aktor model, tak vlastně agregát spolu s komandy je de facto aktor. Takže centrální pojem z write strany aplikace. Command, mluvili jsme, je zacílený, odděluje tu synchronní a asynchronní část. Command může selhat, ověří vstupní data, ověří data v agregátu, selže, aplikace je notifikovaná na tom, že selhal a může emitovat ty eventy.
eventům jsou potom připojený event handlery, které ty eventy mohou zpracovávat. Vy programujete jenom command handler. Eventy, bavili jsme se o nich, to jsou právě ty události. Mluvil jsem už o tom, že je něco, že událost je něco, co se nemůže odestát. Eventy nikdy nemůže měnit. Nemůže měnit. Dobře. Máme dva event procesory. Jeden podporuje replay, jeden nepodporuje replay. Ty, které podporují replay, si zvolíte tehdy, pokud chcete budovat právě ty view modely. A opět vyprogramujete jenom event handler. Já to ukážu. Query, bavili jsme se o nich. Vrací stav projekcí, view modelu, a už jsem zmiňoval, může být scatter gather, může být subscription, může být streaming. To subscription je právě to, že mi poskytuje ten stav, ty změny toho stavu. Já se zeptám a dostávám veškeré updaty. Projekce, to jsou právě ta view data. To je to, čeho se dotazuju pomocí těch query. Každá projekce by měla mít svůj token store, který navazuje ten stream eventů s těmi daty v té dané projekci. Tak a já si myslím, že už jsem na konci. Jo, o deadlineu a o sáze jsem mluvit nechtěl, už jsem si sám tady označil, že o tom povídat nebudeme. A poslední bod, jak to tady celý funguje dohromady. UIčko, user interface, vystřelí command. Zde mám command handling component. Ten načte eventy z event storeu pro daný agregát a eventuálně pokud command projde, vystřelí event. Event handling component pošle event všem, respektive command pošle event všem event handling komponentům, které tento event jsou schopné zpracovat, a oni si updatenou svoje vlastní storage, svůj vlastní storage. Tady si můžete představit Monga a Postgresy a tady si představte ten Axon server. A zde je ten query handling komponent, to znamená, že vy, když se na něco ptáte, tak se neptáte té originální storage, té write storage, ale ptáte se té read storage, těch read storage, které jsou díky tomu, že ty eventy jsou tady propojené, konzistentní. Tak tohle to jsem mohl říct vlastně úplně na začátku a byli bychom za 3 minuty hotoví. Ale já mám zkušenost, že ten obrázek je takový jako náročný na pochopení, právě pokud se předtím nenapovídá všechno to, co se napovídalo. Takže děkuji vám za pozornost. Předávám slovo Jardovi. Utratil jsem mu 4 minuty z jeho části, tak doufám, že to stihne. Díky moc. Ještě já jenom organizačně. Nebojte se, Jardo, pokud byste přetáhl, my to nahráváme. Kdo chcete zůstat do konce, budeme rádi. Pokud se potřebujete odpojit a odejít, tak nebojte se, přijde vám potom záznam a můžete se případně ten zbytek dokoukat. Byla by škoda, Jardo, kdybyste to svoje demo nestihl dotáhnout do konce. A ještě než začnete, tak je tady otázka. Omezuje Axon vývojáře v tom, aby v command handleru neměnil stav? Samozřejmě takhle, v command handleru můžete změnit stav té projekce, jako technicky vám v tom nikdo nezabrání. No, a je to cesta do pekel teda, nedělejte to. Jo, jako technicky je to Java, jo, můžete cokoliv, a pokud si tam někde tu konexi na tu databázi, ať už je to Mongo, Elastic nebo něco takového, tak jako why not, ale to nedělejte, no, to je špatně. To musíte ohlídat při merge, jo, na merge requestech, code review. Super. Jardo, když tak si přesdílejte, Richarde, jestli můžete přestat sdílet. Jardo, nazdílejte si screen. Děkuji. Jestli v mezičase, když tak, Richarde, můžete odpovědět do chatu na dotaz, který tam je napsaný, ať může Jarda už pokračovat. Díky. Jasně, já to tam odpovím asi do chatu teda. Tak já vás ještě jednou všechny teda zdravím. Já jsem si připravil tady takovou axonní ukázku. Připravil jsem si úplně jednoduchou kalkulačku, protože mi přišlo, že co se týče kalkulačky, tak vlastně řekl bych, že asi všichni víme zhruba tak nějak, jak funguje, takže by to mohlo být docela jednoduchý na představení. Takže já si to tady zkusím rychle prosvištět. Nejsem si úplně jistý, jestli to dosti stihneme, ale uvidíme. Čili teď vlastně mám úplně klasickou kalkulačku, která nám tady umožňuje nějak počítat.
Ten frontend je nic světoborného, je to skutečně v rychlosti napsaný, spíš jsem se soustředil na backend, takže pokud by to někoho uráželo, tak se omlouvám. Nicméně podíváme se na tu aplikaci, jak vlastně teďka funguje. Já jsem tady v rychlosti nakreslil schéma. Vlastně, když začnu od toho frontendu, tak vlevo máme frontend, který je napsaný v Reactu s TypeScriptem, to pro nás v této ukázce není moc důležitý, a je tady právě nějaký backend for frontend, o tom to vlastně Richard taky zmiňoval, a tyhle ty dva spolu komunikují pomocí WebSocketu. Ten backend for frontend, to je prostě klasická Java Spring Bootová aplikace, a vidíme, že je tady napojený právě do toho Axon serveru, a zároveň vpravo tady mám nějaký kalkulátor, který se skládá ze dvou servis, ze dvou mikroservis, z command servisy a z projection servisy. A ta projection servisa je, má vlastně nějakou svoji databázi. Tak, pojďme se na to tedy podívat, jak to tady celé funguje. Čili já tady vlastně do té kalkulačky ťukám do nějaký tlačítka a každý to tlačítko mi vlastně posílá WebSocketí request na backend. Se podíváme na ten backend, na kalkulátor controller. Já doufám, že to je tak nějak čitelný, snažil jsem se to skutečně zvětšit, možná je to velký až moc. V případě, že by to bylo, nebylo čitelný, mi prosím, dejte třeba vědět početu. Ale každopádně, podíváme se na to, já když se připojím, tak tu mám vlastně fetch kalkulátor, message mapping, což vlastně znamená, že si stáhnu ten aktuální kalkulátor. Co se mi tady vlastně děje, tak já tady všude používám nějaké message properties, co jsou vlastně jenom property, které používám pro tu WebSocketí komunikaci, abych jako zpátky odpovídal do stejného okna. To už si asi rozbrat nestihneme, nicméně volám tady nějakou subscribe servisu, což je moje servisa, která vlastně odesílá query. O tom už tady Richard mluvil. Těch query může být více typů. Já tady mám vlastně v týmí ukázce na stíní dvě, s tím, že teda používám jenom jednu. Je tady klasická query message, to znamená, že mám nějakou query, tu jenom obalím do query, generic query message obalu, říkám, jaký vlastně class, nebo jakého typu je ta response a v podstatě jenom pohledám query bus a mám na chvilku blokované vákno. A pak je tady subscription query, kterou teda já používám v této ukázce. A ten rozdíl mezi tou normální a subscription query je právě takový, že já pošlu úplně stejně query, jaké je to v tomhle případě, dostanu nějakou response, ale zároveň si vytvořím subscripci a dostávám pak všechny updaty, které se tam staly. Čili já v té své subscriptionní servise musím ohandlovat nějaký iniciální stav, kde vlastně dostanu get user calculate response a zároveň musím nějak handlovat updaty, kde vlastně dostanu tento aktuální stav té kalkulačky a obojí teda posílá jenom tu kalkulačku na frontend. Dalo by se to i víc rozdrobit, mohl bych si třeba posílat jenom update jednotlivých fieldů, nicméně v rámci ukázky jsem to připravil, takže mi ta subscription vždycky vrátí celou kalkulačku. Jak funguje tahle ta query? Nebo respektive, jak se to emituje, se podíváme spíš ke konci ukázky. Já bych teď možná přešel na komandy a vzal bych to od vrchu, že se dostaneme přes komandy k eventům od těch eventů do projekce a následních vlastně obsluhy těch queries. Tak, čili například kalkulačka, tak já vezmu asi takový úplně nejjednodušší příklad, který tady mám, tak předpokládám, že všichni známe asi význam tohoto tlačítka C, clear memory, čili já vlastně zavolám clear memory, tady si vytvořím jenom nějaké kalkulátor ID a volám command servisu clear memory. Kalkulátor ID to je samozřejmě jednoznačný identifikátor té mojí kalkulačky, s tím, že beru jako ze Spring Security vyloženě usera. Já v té ukázce mám namokovaného usera, takže neřešil jsem tady úplně nějaký login. Takže pokud byste si chtěli vyzkoušet více uživatelů, je potřeba ještě nějaká dodatečná implementace. Nicméně, když se tady podíváme, tak teda volám to clear memory, přičemž tady v tom místě vlastně vytvořím jenom nějaký command a ten posílám do command gateway. Ta command gateway vlastně má víc možností, které umí obsloužit, nebo víc těch metod. Má buď send, anebo send and wait. Send, to zkrátka jenom pošlu ten command a už vlastně můžu nebo nemusím čekat na odpověď, vrací to future, anebo send and wait,
zkrátka bloku vláknu, dokud se to neprovede. Tak, a když se teda podíváme, mimochodem doporučuji použít Axoní plugin v IDE, pokud používáte IDE, který vám takhle umožní hezky proklik právě do toho agregátu na obsluhu toho daného komandu. Tak pokud byste měli třeba zájem Axon Framework používat, tohle je skutečně značný zlepšovák. Teď jsme se dostali do agregátu. To vlastně agregát se vyznačuje tím, že to je nějaká třída, která má anotaci aggregate a má field, který je anotovaný aggregate identifier. Aggregate identifier vlastně rozlišuje IDčko, nebo to je zkrátka identifikátor fieldu, který slouží jako IDčko, a k tomu tu IDčku jsou ty komandy zpětý. K tomuhle se taky dostaneme. Následně tu mám nějakou kalkulačku, což je vlastně ten můj aktuální stav. Ten agregát, to je vlastně objekt, který si drží ten stav, a na základě toho stavu já vlastně porovnávám, nebo respektive vyhodnocuju, jestli vytvoří nějaký event nebo ne. Abych to tak řekl, tak právě ty command handlery, to je to místo, kde chcete dělat biznisový validace. Samozřejmě vy si je můžete udělat už na frontendu třeba, abyste zbytečně ten request neposílali a tak dále, ale skutečně jediné místo, kde jsou validní, tak to je právě ten agregát. Tak. Když půjdeme hloub do toho agregátu, tak vidíme tady, že tady jsou nějaké ty command handlery, kde já mám vlastně obsluhu nějakých komandů. A pak tu mám, když si jdu níž, event sourcing handlery. A jaký je teda mezi nimi rozdíl? Ten event sourcing handler slouží k tomu, že mi vlastně sourcuje ten můj aktuální stav. Já vlastně, když bych třeba teďka vypl tu servisu a zapnul ji znova, tak já se musím dostat do stejného stavu, když chci updateovat tu entitu. Jak to celé funguje, je, že mi přijde command, který má nějaké IDčko. Předtím, vlastně ten command se dostane do tohohle agregátu a předtím, než se provede to body toho command handleru, tak se mi vlastně provedou všechny event sourcing handlery všech těch mých eventů, které se provedly, nebo které se staly, a já si vybuildím ten můj aktuální stav a nad tím aktuálním stavem až vyhodnocuju, jestli ten command provést nebo ne. Tak. Abychom se podívali na to, jak to celé funguje, tak když si tady třeba otevřu tento command, tak mám add number 0 to entry, to je zase klasicky prostě kliknutí na nulu, což vlastně dědí z nějakého kalkulátor komandu. Omlouvám se, pokud by to někoho mátlo, mám tady vlastně už zavedenou takovou abstrakci, kterou používáme i na projektu, kde se mi značně osvědčila, ale jednoduše každý ten command, ten base command, což je vlastně jenom implementace a interfejsu komandu, tak má tady anotaci target aggregate identifier. To znamená, že odsud se bere to IDčko, které já porovnávám s těmi agregáty, a na základě toho téhleté hodnoty já si vlastně hledám, kterou entitu nebo který ten agregát chci updateovat. Čili takovýmto způsobem se mi to spojí. A já se pak teda dostávám do obsluhy toho samotného agregátu. Tak, já jsem předtím mluvil o clear memory, tak se k ní zase vrátím. S tím, že je tady ještě nějaká anotace creation policy, to vlastně, že si vlastně můžete řídit, jestli ten váš command může vůbec založit agregát, nebo nemůže. V mém příkladě mám ty anotace vlastně úplně všude, protože jako uživatel vy si můžete otevřít tu aplikaci a vlastně kliknout poprvé na jakýkoliv ten čudlík, čili jakýkoliv vlastně komand vám v tuhletu chvíli může vytvořit nový agregát. Ale třeba dávalo by smysl mít never v případě, když byste třeba měli objednávku a chtěli byste poslat komand, který updateuje stav té objednávky. Ale do tohohle asi nebudu úplně zabíhat, na to ten čas tolik není. Čili já jsem vlastně zavolal komand clear memory, mám tu nějakou metodu init kalkulátor if null, to mi vlastně vystřelí event, že kalkulátor se mi nainicializoval, zvolím si event sender, což vlastně jenom úroveň abstrakce, abych jako oddělil ten model od toho Axon framework nebo od této logiky, a vytvořím si kalkulátor. Zrovna tak tento kalkulátor vlastně vytvářím i v eventu, respektive v event sourcing handleru, protože pokaždé, když se mi kalkulátor nainicializoval, tak já si chci vytvořit ten model. Tak, ale zpátky ke clear memory. Na základě tohohle komandu my pak jdeme teda a voláme clear memory v tom kalkulátoru, což už je ten můj vybuilděný biznisový model, kde mám jenom ty fieldy,
který mě, nebo pardon, ty atributy nebo ty proměnné, které vlastně mě zajímají pro validace, na základě kterých já se můžu rozhodovat pro to, jestli daný update potřeba provést nebo ne. Tak když se podíváme, tak já tady volám clear memory a vlastně koukám se, jestli mám nějaké fieldy prázdné, v zásadě, jestli mám toto vstupní pole prázdné, nebo jestli mám nějakou hodnotu předtím vyplněnou, nebo jestli mám nějaký operátor. Čili v tuhle chvíli, já když kliknu na C-čko, tak jsem vlastně vyklíroval ten stav, ale když na něj kliknu znovu, tak mi to vlastně spadne tady do false, protože samozřejmě nemá smysl střílet event, který by nic nezměnil. No, ta implementace je vlastně jednoduchá, jenom tady zavolám event center send event, což je můj obal nad tím, že volám aggregate lifecycle apply, což už je vlastně třída z toho axonu. Tak. A na základě toho mě se vystřelil nějaký event. A teď v případě, že bych třeba zkusil kliknout zase na clear history, já si tady držím nějakou historii těch eventů, tak předtím, než se mi tento command provede, tak se mi provedou všechny eventy, které se mi tedy v minulosti provedly, čili ta inicializace kalkulačky a ten clear té memory. Když se třeba podíváme, jak jsem říkal, tak na každý button vychází jedno tlačítko, kolik toho tady máme, tak těch komandů je vcelku dost, s tím, že jedna třída je tady vlastně abstraktní, to je ten kalkulátor command, a jinak jsou to vlastně všechno buď obsluhy nějakých tlačítek, vlastně jenom obsluhy nějakých tlačítek, protože je tu těchto pár, plus ještě vlastně funkcionalita, že mažu buď jeden řádek z historie, anebo všechny. Příkladem toho, že si v tom agregátu držím jenom to, co mě skutečně zajímá, je právě ta historie, protože já tu mám nějaký remove, a tento ne, remove row from history, kde vlastně já říkám smaž mi řádek z historie, každé historie vlastně já přiřazuji nějaké IDčko a remove from history a vlastně já se jediné co, tak já se dívám, jestli ta má historie obsahuje tento řádek, pokud ne, tak vlastně nemám co smazat a pokud ano, tak vymazávám řádek z historie. A třeba právě ta historie, ta se mi tvoří z těch mých příkladů, které se provedly, čili mám tady vlastně třeba event addition perform, to znamená, provedl jsem střídání, kde mám result ID, ale zároveň tam mám i ty hodnoty, z kterých se to sečetlo. Čili v tomto případě, v tom event sourcing handleru, jinak addition perform, pardon, napsám, tak vlastně já si tady čtu jenom to result ID a to si přidávám do těch mých history rows. Čili v tuto chvíli mě v tom modelu vlastně nezajímají celé ty příklady, které jsem provedl, ale vlastně jenom jejich IDčka a na základě nich já se třeba rozhoduji, jestli něco smazat nebo ne. Ale samozřejmě teď by někdo mohl vytknout to, že jak půjdeme s časem, tak mi to množství eventů bude růst a já se můžu dostat třeba na nějaké tisíce, miliony eventů a to samozřejmě není moc efektivní v případě, že bych chtěl provést command a přehrával bych ten milion těch eventů. Na tohle samozřejmě v Axonu taky mysleli a existuje takzvaný snapshotting, což vlastně v zásadě udělá to, že vy si vytvoříte nějakou definici, kdy chcete snapshotovat a v zásadě to funguje jako git squash, že se vám ty eventy smrsknou vlastně do jednoho stavu, který se použije jako inicializační a pak se berou až ty eventy, které jsou v historii za stavem toho snapshotu. Čili v tuto chvíli mě by se vlastně skvošly ten kalkulátor initialized a naopak ještě ten memory cleared. Zase celá ta definice je strašně jednoduchá, stačí vlastně nadefinovat snapshot trigger definition, což vlastně bude jenom stringový odkaz na beanu, kterou je strašně jednoduchý vytvořit, ale do tohohle asi nebudu zabíhat. Co je tady zajímavější, tak to je vlastně ta projekce a jak funguje. Čili já mám, tohle vlastně byla command servisa, kde byl umístěný ten agregát a pak mám projection servisu, což je ta servisa, kde si buildím tu projekci. V té si buildím ten svůj pohled na ty data tak, jak mě zajímá. A těch projekcí můžu mít několik. Já můžu mít třeba projekci na tu svou aktuální kalkulačkou, ale zároveň můžu mít třeba projekci, v který si budu buildit například statistiky nebo cokoliv takového. Záleží, co mě zajímá. Takže není absolutně žádný problém
třeba když máte nějaké objednávky, tak si vytvořit další projekci, v které si zase budete třeba držet, co se jak frekventovaně objednává a tak dále. A trošku mířím i k tomu, o čem mluvil vlastně Richard, že díky těmhletem projekcím je strašně jednoduchý zmigrovat na jinou databázi. Vy vlastně máte nějaký event handler, který patří do nějaké processing grupy a pro vás není nic jednoduššího, než si vytvořit jiný event handler, který patří do jiné processing grupy a celou historii si přehrát od znovu a vybildit si ty data. A to můžete vlastně krásně zaběhu, takže v tomhle to není žádný problém. Ale jak to teda celé funguje? Mám event handler, ten má v sobě tyto metody anotované pomocí event handler metod, které přijímají ty moje eventy jako vstup a tyto eventy vlastně ukládají do nějaké projekce. Jak jsem říkal na začátku, tak já mám projekci v Mongu s tím, že vlastně vytvořila se mi kalkulačka a já jediné, co udělám, takže si vytvořím entitu a tu si uložím do databáze. V tuhletu chvíli já si nemusím třeba ověřovat, jestli ta entita v databázi je nebo není, protože díky tomu agregátu, díky tomu event sourcingu a těm validacím já mám zajištěno, že vlastně já to tvořím poprvé. Je to, zkrátka se spoléhám na princip, který si teďka nejsem jistý, jestli zazněl, single source of truth, to znamená, že mám jeden zdroj pravdy a nemusím vlastně v Mongu nebo v té projekci se nad ničím rozhodovat. Zkrátka jenom uložím data. Tak. Čili mám tady třeba history cleared, tak v tuhle tu chvíli já volám Mongo servisu clear history pro dané IDčko, čili já jdu a pro dané kalkulator ID vlastně volám unset na ten daný field name, čili na historii. Ještě možná dobré ukázat, jak vypadá ta moje historie. Mám vždycky nějaké user ID, mám value, ten poslední result a pak tady vlastně tu historii. Čili v tuhle chvíli já vlastně unsetuju tu historii, což ve světě Monga znamená, že zahazuju celý ten field a jeho obsah. A mě napadá, chcete se někdo něco zeptat? Já vím, že s tom docela svištím rychle. No, mě napadlo, jestli Jardo neukážeš ten agregát na Maxon serveru a ten, tu korespondenci určitě v tom Mongu, jestli jsi tam měl v plánu. Já se tam za chviličku dostanu. Já ještě, co bych chtěl ukázat, tak vlastně já tu ještě volám nějaké load and emit update u každé, skoro každé metody, kromě teda tvorby té kalkulačky. Load and emit update, to je ten můj způsob, kterým reaguju na tu subscription query. Já mám nějaké kalkulátor ID a vlastně v databázi si najdu entitu a potom tady volám update emitter, emit, což už je zase axonní třída a ta vlastně jenom říkám, na jaký typ query odpovídám a pro jaké query z těch, jako toho daného typu chci odpovědět a co jim chci poslat. Toto vlastně funguje takovým způsobem, že já mám get user kalkulátor query, která má zase v sobě nějaký kalkulátor ID a já v tomhletom případě se vlastně podívám jenom, jestli ta query, nebo jestli to IDčko v té query equals tomu IDčku, které jsem updateoval. A v případě, že ano, tak mi to vlastně celé probudlá do té kalkulátor subscription servisy a provolá se mi tady ta metoda handle update, kterou už si nějak obsloužím. S tím, že to body je vlastně takhle zabalené do toho subscription query update message a je už čistě na mě, jak já si to vlastně ohandluji. To, že tady volám push kalkulátor, to je samozřejmě moje volba. Abych demonstroval, jakou třeba má toto sílu, tak já si můžu tu kalkulačku otevřít ve více oknech, klidně i v anonymním režimu. A samozřejmě tohle to asi není úplně typický use case, ale pro demonstrace mi to přišlo zřejmé. Třeba když tady právě budu zadávat ten můj daný příklad, tak vidíte, že se to vlastně propisuje do všech oken, což je právě díky té subskripci. Tohle je třeba hezky použitelný s košíkem, když máte zase více oken, někdo vám přidá něco do košíku, nebo vy si přidáte něco do košíku v jednom okně, tak samozřejmě chcete vidět, nebo chcete, aby vám to probublávalo do všech těch oken. Ale netýká se to třeba jenom toho samotného usera. My třeba máme věci, které jako máme, abych to tak řekl a nezabíhal moc do biznesu, máme garáž a někdo v ní si jako může tvořit nějaké odhady, a může to být jakýkoliv uživatel z té garáže a my chceme emitovat update pokaždé, když ta garáž byla updateovaná, nebo ten odhad.
Čili to je vlastně, co se tohle týče. A podíváme se teďka tedy dál. Takhle, já bych se teďka rád chtěl podívat ještě na ten Axon server. Zabere to už, doufám, maximálně 5 minut. Chci se někdo něco zeptat? Já vidím komentář, na který by bylo možná dobré zareagovat. Čili v případě, že budu mít event create user, původní business požadavek je uživatel nemá ověřený e-mail a zároveň přijde změna požadavku. Nové založení uživatele. Jo, já jsem Jardou už jako zmiňoval ty upscalery, ale tohle není případ pro ty upcastery, ale tohle teda jako není případ pro upcastery, jo. Já možná teda na to odpovím v tom smyslu, že samozřejmě nemůžete měnit minulost, jo. To znamená, že pokud jste kdysi byli vstřícní k uživatelům a umožnili jste jim přihlásit se bez e-mailové adresy a teď už to vyžadujete, no, tak vám nezbude, než se smířit s tím, že tohle bude nepovinný atribut. Vy můžete samozřejmě ten nový event obohatit o tato data a můžete si říkat, že od jisté doby je to povinný atribut a to je i to, co jsem zmiňoval o tom self-healingu. Jo? Vám se bude stávat to, že postupně, jak ti uživatelé budou s tím systémem pracovat, tak se tam ten atribut bude doplňovat. Ale samozřejmě nemůžete to vynutit, ale můžete to vynucovat pro nové komandy. Takže můžete třeba zavést nový komand pro vytvoření uživatele V2 nebo už vytvoří uživatele s e-mailem a ten event, který už vyemitujete, bude obsahovat ten e-mail, tu e-mailovou adresu. Nicméně při přehrávání eventů vy nic nevalidujete. To není úloha těch event handlerů. Validace je úloha komandu a vy můžete naprogramovat nový komand, který vystřelí nový obohacenější event a vy do té vlastní aplikace můžete třeba doprogramovat event upcaster, který vám z toho eventu, který neobsahuje tu e-mailovou adresu, to nahradí za, sorry, adresa tam není, ale nebo minimálně vám tam aspoň ten atribut založí, jo, ale samozřejmě to si nemůžete vycuzat z prstu, tuto informaci. A ani tak nemůžete v tom Axon serveru ty eventy nějak jako změnit do minulosti. Jo, oni můžou být i kryptograficky safe, jo, když se rozhodnete je šifrovat. Takže tam už jako byste s tím i měli jako relativní problém. Tak, a já bych se teďka chtěl přesunout vlastně k tomu Axon serveru, o kterém jsme mluvili. Tak vlastně Richard říkal, vy nemusíte používat Axon server, ale je to silně doporučeno. Aby jsme se na to podívali, tak vlastně teď se díváme na SEčkovou edici, která není absolutně nijak konfigurovaná. Veškerá moje konfigurace je vlastně vidět v Docker Compose, že se tady jenom vystavuji nějaké porty, říkám mu, kam má ukládat data a mám tady jednu environment vlastně proměnou, jinak to není absolutně nějak konfigurovatelné, ale dá se tady konfigurovat samozřejmě spousta věcí, třeba přihlašování uživatelský a tak podobně. To, že to mám teďka otevřený, nic neznamená, to je jenom čistě moje lokální konfigurace. Čili co já tady všechno můžu vidět? Můžu tady vidět samozřejmě nějaké statistiky v té SHčkové edici, tu vlastně informace o tom hostovi, jaké porty vystavuje a tak podobně. S tím, že když je ta EEčková edice a hlavně ten klaster, tak já tam vlastně vidím informace o celém tom klastru. Ale teďka, jak jsem říkal, jsme v té standardní edici. Je tady vidět nějaký overview, kde vlastně vidím ten můj Axon server, vidím, jaké aplikace jsou do něj připojené. Samozřejmě můžeme i škálovat, může běžet více těch instancí a jsou tady vlastně i nějaké statistiky právě o té jedné servise. Můžu vidět vlastně všechny komandy, které jsem teďka schopný routovat. Můžu vidět všechny typy queries, které jsem aktuálně schopen obsloužit. Jo, ty komandy není historie komandů, to není jako všechny komandy, které já zavolal. To je jenom komandy, které jsou k dispozici a jsou ohandlované. To znamená, Axon server ví o tom, že někde je nějaká mikroservisa, která umí tento komand obsloužit. Jo, to je o té location transparency taky, by the way. Tak. A jak Axon řeší, vidím teďka dotaz, jak Axon řeší škálování služeb, například budu mít 3 instance té samé Calculate Projection Service, tak pokud command dostanu všechny nebo jen jedna z nich. Tak, já se u tohle teda asi zastavím. Jsou teda 2 rozdílné věci, command a event. Co se týče commandu, tak o tom mluvil Richard, že ten se vlastně routuje v případě, že by běželi třeba
dvě ty command servisy, tak SHQA edice to prostě routuje round robin, EHQA edice to routuje podle performance, kterou měří, s tím, že odešle vždycky právě jenom jednou ten command. Kdežto ten event je doručen vlastně na všechny ty servisy, které ten event handlují. Akorát samozřejmě v případě, že škáluji, tak já ten event chci obsloužit a zapsat do databáze jenom jednou. Za chvilku si když tak ukážeme, jak toto Axon framework na úrovni té servisy si vlastně hlídá, ale nicméně je to možné, aby vám třeba běželo 5 instancí těch projection servisy, ale ten event se vám propsal jenom jednou. Já jediné, ještě, co ukážu... Ještě doplním tomu škálování těch komandů. Právě tam ten consistent hashing je strašně důležitý, protože ono, když tam budete mít víc instancí těch command handlerů, který obsluhují ten samý command, tak bude zavolán ten, který už se setkal s daným agregátem. Což znamená, že ten agregát se nemusí znova přehrávat z té event sourceové databáze. Jo, což je pro tu performance naprosto zásadní. Jo, kdybyste náhodou někdo tady poznamenal, že něco podobného programuje, tohle to je to peklo v těch detailech, které když budete takovýhle systém programovat, tak zjistíte, že je mnoho, mnoho věcí, které je potřeba vzít v potaz. Tak. A já se tady ještě podívám do poslední takové z těch hodně zajímavých věcí, a to je právě ten search. Jak jsme vlastně zmiňovali někdy v průběhu, tak ten Axon server má nějaký event store, kde si vlastně drží ty eventy, které se staly, a ty eventy my si tady vlastně třeba můžeme právě i zobrazit. A jak vidíme, tak vlastně každý event má nějaké svoje unikátní IDčko, zároveň má nějakou sekvenci s tím, že vlastně je to číslo nové od nuly až dál v tom pořadí, jak se mi ty eventy prováděly, ale pozor, já tady mám teda jenom jeden agregát. Ten aggregate sequence number se vždycky samozřejmě stahuje jenom k tomu danému agregátu. No a s tím, že dají se tady zobrazit jako i více informací právě o těch eventech a s čím tady pracujeme, tak je vlastně takzvaný event token. Event token mi vlastně ukazuje na tu poslední pozici v tom event storeu. Když se tady vrátím zpátky, tak my můžeme vidět, že každý event má nějaký token tady v tom levém sloupci. A na základě toho tokenu ty projekce vlastně provádí nebo volají ty metody onetované pomocí event handleru. Jak toto funguje? Tak já musím mít vlastně naimplementovaný v té projekci nějaký token store. Já ten token store mám tady v Axon Framework databázi, to vlastně za mě vytvořil právě ten framework sám, já jediné, co jsem definoval, tak to je spojení do databáze a on už si všechno vyřešil sám. A v této databázi, nebo respektive v této kolekci, já můžu vidět, že mám nějaký procesor, nebo respektive mám tu nějaký dokument, kde mám procesor, nejen kalkulátor a zároveň nějaký binární token. Jestli si pamatujete, tak v tom mém calculator event handleru, já jsem tady měl onetovanou nějakou processing grupu. Tak, mám vlastně processing grupu kalkulátor a k této processing grupě já si v této kolekci držím, v tom tokenu, tu poslední pozici eventu, který jsem přečetl, s tím, že samozřejmě jsou přeskočeny ty eventy, které mě nezajímají. Já v té projekci nemusím číst všechny eventy. Když bych si chtěl třeba vlastně jenom například někde jako buildit projekci jenom z těch výsledků, klidně můžu. Nemusím si přehrávat všechny eventy. Jo, a já tady ještě se doplním. Ta projekce, to, že to je Mongo, to je jedno. Jo, vy můžete mít právě tu projekci jednu proti DB2, jednu proti Postgresu, jednu proti Mongu. A to je právě ten trik, který můžete použít pro to, abyste migrovali zaběhu z jednoho databázového systému na jiný. Jo. Tak. Přehrajete prostě znova všechny eventy, které máte už k tomu se chci teďka dostat. Já vlastně v té mé projekci mám teďka nějakou data nebo kolekci kalkulátor a může se mi třeba stát, že ji zahodím a v této chvíli vlastně, když bych chtěl, nebo dostal jsem se do nekonzistentního stavu a když bych chtěl tuhletu nekonzistenci napravit, tak mě stačí vlastně jenom zahodit ten můj tracking token. A trvá to zhruba asi 4 až 5 sekund, než se z toho ten framework zpamatuje. Za chvilku je tady vytvořený znova. A
a vytvoří se mi vlastně ten kalkulátor znova. Ty eventy se mi přehrají od nuly, protože já jsem ztratil tu svoji aktuální pozici a celý ten pohled na data jsem si vybuildil znovu. Co se týče výkonu těch 6 sekund, který tady znělo tak hrozně hrozivě pro těch, já nevím, 34 eventů, většina toho je statický inicializační čas a nějaký timeouty. Ten Axon server je schopný přehrávat zhruba 300 000 eventů za sekundu a při těch, jak jsem tam už uváděl, při těch 100 miliardách eventů jich je schopný zpracovat 6 000 za sekundu. No, že ten replay by asi teda chvilku trval, jo, těch 100 miliard záznamů. A já ještě poslední, co bych chtěl asi ukázat, tak to je vlastně konfigurace, jak tohle to celé nakonfigurovat. Tak vlastně já tady mám nějaký backendový projekt. Stačí mi tu vlastně Spring Bootové startery, samozřejmě Axon má na všechno své vlastní autokonfigurace a mám tady třeba právě to BFF, a když se podíváme, tak já tu nic moc zázračného nakonfigurované nemám. Mám tu vlastně v každé té servise nakonfigurovaný samozřejmě port, aby mi to mohlo běžet všechno naraz. A jediné, co jsem si tu nakonfiguroval, je název té mé komponenty, abych byl schopný si vlastně na tom Axon dashboardu rozlišit, o jakou komponentu se jedná. A jinak za mě všechno Axon řeší sám přes tu autokonfiguraci. A my vlastně jediné, co si nastavujeme sami, tak je ukládání nebo respektive serializace. Dá se takhle jednoduše přes Beany nastavit serializace messageů a eventů. Defaultně nebo ve výchozím nastavení je všechno jako XML-ko. My teda preferujeme JSONy. A zároveň pak vlastně ještě konfigurujeme připojení samozřejmě do toho Monga a to ukládání ten token store a to je vlastně v zásadě celá ta naše konfigurace. Jo, možná zase doplním. Máte CQRS, event sourcing a řekněme domain-driven design, aspoň část domain-driven designu za cenu pár anotací. Jo, vlastně prakticky veškerý ten kód, který Jarda ukazoval, tak tady ty bižutery je hodně, protože ta business logika je malá. Ale pokud budete mít rozsáhlejší aplikaci, tak v podstatě toho neužitečného kódu, toho kódu, který nereprezentuje tu doménovou logiku, to je tam směšně málo. Jo, pár anotací de facto. Tak, chce se někdo na cokoliv zeptat? Chce to k tomu, co tady zaznělo? Myslím, že tam v chatu ještě byla nezodpovězená otázka ohledně toho, jestli tady tu architekturu používají i nějaké společnosti s velkým množstvím dat. Jo, tak na to bych asi odpověděl, na to odpovídá Axonic docela vtipně. Oni mají NDAčko, takže o tom nesmí mluvit, ale mluvili o jakési švédské nebo severské společnosti, která prodává nějaký nábytek a jsou takový žluto-modrý. A všechny data v tom prý mají. Takže, ale vlastně já můžu říct, že si myslím, že to je IKEA, protože já nejsem jejich zaměstnanec. Takže jo, a my pracujeme pro jednu velkou francouzskou automobilku a to asi to jméno říkat nebudu a my tam ty data ukládáme pro e-shop, pro všechny náhradní díly, kde se protočí a zase nemůžu říkat kolik, ale když jsem tu částku slyšel, za kolik je to euro ročně, tak jsem si říkal, že bude lepší, když nám to bude fungovat. Takže ano, enterprise, mají hodně enterprise zákazníků, ale typicky nedostávají povolení o tom nějak výrazně mluvit. Já ještě možná zmíním, že mají vlastní i Discuss Forum, dřív fungovali přes Google Fora, ale teď mají vlastně i vlastní webovku, kde se na ně můžete obrátit s dotazama, pokud něco řešíte a jsou tam docela hezky reaktivní. Většinou ta odpověď je třeba jako do hodiny, což bych řekl, že je hodně dobrý vzhledem tomu, že to jako je neplacený support. Pak samozřejmě možnost nějakých placených supportů, ale to už je o kontraktu. Pokud chcete někdo reagovat, klidně je teďka prostor, klidně i přes mikrofon.
Super, tak pokud už nejsou žádné jiné otázky, tak já vám poděkuju, že jste s náma vydrželi až do konce. Díky moc za váš čas a budu se těšit u další akce zase někdy na viděnou. Hezký zbytek dne.